dobrý den, tak jsem si dal po dlouhé době tady bramborovou kašičku a s nějakým letým masíčkem. Takže to je, takhle to vypadá. Takže tam si dám, tady to si dám takhle. No a je to. Tak já to ochutnám a pak vám řeknu, jaký to je, jo. Ahoj. Tak, já jdu na to, abych se nezdržoval. Dneska je velký teplo. Tak. Je to dobré. Od nový době. To je přesně to, co potřebuji, abych byl zdravej. Dietní jídlo. Zdraví. Tak čau. Já to dojedu a musím jít, tady je strašný vedro. Pak vám to řeknu. Tak čau, ahoj. Nazdár, zase zítra.